Zdravotní obtíže se nevyhýbají nikomu a nebudeme si nic nalhávat. Přibývají společně s věkem. Bolest kloubů, bolest zad, bezdůvodná únava. No právě tyto obtíže nás nejčastěji vyženou k fyzioterapeutům. Přitom svůj zdravotní stav můžete zlepšit v pohodlí domova, třeba při sledování televize. Nevěříte? Podívejte se. 66-letá Marta pracuje jako novinářka už bezmála 40 let. Právě náročné povolání a málo pohybu může zčásti za její zdravotní problémy. Asi tak těch 8 hodin denně musím sedět a psát. Někdy se stane, že po takových, já nevím, 4 hodinách musím práci nechat a skončit, protože mi brní celá ruka. Dlouhé vysedávání u počítače nebo před televizí i nezdravá strava. Právě to podle odborníků nejčastěji vede ke zdravotním problémům. Máme řadu seniorů, kteří ve vyšším věku víceméně jsou pasivní, neprovádí žádnou pohybovou aktivitu a dost často vidíme u nich to, že důsledek jejich životního stylu je řada onemocnění. Správně se protáhnout ale není jen tak a tak si Marta nechala od fyzioterapeutky poradit, jak správně cvičit. Jak správně sedět? Poloha u počítače bude mít opřený zápěstí, takovou podložku pod myš. Monitor musí být na stejné rovině, jako je klávesnice. Jak na bolest krční páteře? Dát to tělo do správného sedu, vytáhnete hlavičku do stropu, povolíte ramena, stáhnu protilehlé rameno a v každé poloze zůstanu chviličku ve výdrži. Jak na bolest ramen? V sedě můžeme dát do ruky overball a s tím overballem jde zase při správném postavení lopatek a v sedě jde například do flexe, to znamená do vzpažení, protáhne. Jak na bolest kolen a kyčlí? Skrčováním kolen a teď dělá vlastně flexi v kyčlích a v kolenou, teď natahuje. Tyhle dva pohyby stačí pro roztahy v kolenou. Pokud nemám rotoped, můžu aspoň tohleto cvičit. Fyzioterapie nekončí odchodem pacienta ze cvičebny, ale naopak začíná tím, co ten pacient dělá doma. Pro televizi Barrandov a Arun Novotný.